ahoj, já vás srdečně zdravím u mého dalšího videa. Mé jméno je Patricia, vítejte na mém kanále a dnes bych vám ráda ukázala, jak správně prát, čistit nebo umývat štětce. Mám tady takových svých pár základních štětců, které používám nejvíce, které jsou takové nejvíce zaneřáděné a chtěla bych vám dneska ukázat, jak na to. Existuje mnoho způsobů, jak ty štětce prát, jak je umývat. Samozřejmě každý si musí najít to svoje. Já upřednostňuji takovou tu formu, která je nejrychlejší, nejméně poškozující ty štětce a nejšetrnější. A prostě netrvá moc dlouho, nezabere vám moc času, protože s časem bojujeme všichni. A můžete použít samozřejmě klasický šampon, můžete použít klasický nějaký čistič na štětce, který je v podstatě dostupný v obchodech nebo které firmy nabízí. Každá firma má svoje, já používám obecně normální šampon, klasický šampon. Dneska tady mám teda tu řadu Ultra Dulk. V Německu se to teda jmenuje Wahre Schätze, jakože opravdové poklady, takže tolik jenom k tomu, abyste nebyli zmatení tím obalem. A můžete používat takovou tu silikonovou rukavici, kterou vlastně navlečete na ruku a má na sobě takové ty ostníky silikonové a vlastně díky nim se dostanete jako hlouběji do toho štětce. Tam bych akorát dávala pozor u začátečníků, nebo kdo se štětci začínáte, tak opravdu pozor na to a opravdu ty štětce o to takhle jako kdyby neopírat. To je důležité říct, jinak se vám budou vlastně v podstatě rozjíždět a lámat a tak dále. Potom bych řekla z hygienických důvodů neopírat ten štětec o dno umyvadla, pokud jste ho nevydezifukali kompletně celé, protože v umyvadle je spousta nečistot a bakterií a ty určitě do těch štětců právě že dostat nechceme, my se jich právě že chceme zbavit. A to je asi tak tolik takovým těm detailům, informacím, které bych možná ráda zmínila. A pojďme se teda podívat na krátké video, které jsem vám natočila, jak to vlastně teda dělám, jak by to mělo vypadat správně. Můžete samozřejmě se inspirovat, můžete to samozřejmě praktikovat tak, jak jsem vám to ukázala, množství je spoustu. Mrkněte se na to, uvidíte, co na to řeknete, jak se vám to bude líbit. Já to mám osvědčené, protože mám některé štětce už opravdu i přes 10 let a za svou vizážistickou kariéru jsem měla v podstatě v rukou spoustu štětců, i no-nameových, i drahých a pokud je správně umýváme a staráme se o ně, pereme je, tak nám vydrží mnoho let a samozřejmě to chceme všichni, aby jsme ty věci měli fajn, v pořádku, aby nám dlouho sloužily. Takže mrkněte na video. Tady mám připravenou misku s vodou, mám tady připravený šampon, používám tady ten od Ultra Dulk se to teda v Česku jmenuje, tady jsou to opravdové poklady, takový název. Je to teda bez silikonu a bez parabenů. Dám si malé množství teda tady takhle na umyvadlo. Začínám prvním štětcem, který prostě namočím a trošičku do něho ťupnu. On to začne hezky pěnit a pořád se snažím vytlačovat tu pěnu jako kdyby dolů, jo? Dáváme pozor, aby se nám nedostala dovnitř a lehce opláchnout. Mám tu misku tady záměrně, abych neměla celou puštěný proud vody. Mě to teda osobně hrozně rozčiluje, protože si myslím, že s vodou by se mělo šetřit a ne plýtvat. Takže proto tomu namáčení mám tu misku, ve které je teda taková dost teplá voda. Hezky uhladím zase ten štětec a dávám pozor, aby se mi to dostalo tady do téhleté rýchy, potom kovové utěsnění. Štětec si dávám na stranu a pokračuji dalším. Co se týká praváku, tak bych vám doporučila štětce takhle na pravou stranu, jak mám já, co se týká leváku, tak na levou. Tak, co nepění, tak je třeba napěnit víc, protože ta pěna nám samozřejmě rozpouští tu špínu, ten más a tady tyto věci. A dělám to dneska lehce, já si myslím, že možná to jde nebo působí to, že to dělám tak jako hodně hrubě, ale to už je takový jako kdyby cvik a má to v sobě určitou jemnost a v podstatě dělám ty stisky a všechny tyto pohyby velice jemně. Tak, potom tady mám concealer brush, ty štětce jsou teda čisté od toho čističe, takže to není žádná tragédie. Takže je třeba jen takhle jako kdyby udržet.
Stlačuju velice jemně a potom uvádím do takové žličky. Někdo může mít pocit, že ty štětce, když budou takto otevřené, tak budou lépe schnout, ale není to pravda, protože ty štětce potom už nikdy dostanete takové opravdu správné formy. Možná po 2-3 mytích, ano. Tak, teď tady mám na pudra. Mělo by to opravdu dobře pěnit. Aby jsme z toho všechny ty nečistoty dostali. Tak a stlačuju opravdu odtud až směrem dolů, velice jemně, pomalu nechat tomu čas, nespěchat na ty produkty. Můžete si vzít štětce i 2, tak to je společně namočit, aby byly na stejné úrovni, aby končily na stejné úrovni. A můžete takhle společně napěnit a opláchnout. Opravdu to může na té kameře vypadat, že se k ním chová velice hrubě, ale to už je takový ten v podstatě cvik, kdy už o tom ani nepřemýšlím. Takže takto spolu nemělo by to být takhle, kde jim začíná jako kdyby ten kov, ale kde vlastně spolu takhle končí. Takže namočit do toho šamponku a napěnit. Propráchnu vždycky lépe jen 2krát. Tak, ještě tady mám, myslím, že tento jednou. Spotřebujete takto mnohem méně vody také, když máte tu misku. A je to takhle praktičtější. Takže doufám, že vám to pomohlo a že se vám to stalo přehledné a mám vymyto a myslím si, že to trvalo něco okolo 4 minutek.